Já vás zdravím, přátelé, já jsem David a.k.a. Dorach z FYFTu a v tomhletom videu si ukážeme nebo představíme úplně letem světem ty největší základy a vlastnosti jednotlivých armád v Age of Sigmar, Warhammeru Age of Sigmar. Chtěl bych možná na začátek ještě zdůraznit, že tohle video je opravdu pro začátečníky. Je to takový lehký průvodce, rychlý a lehký průvodce výběrem armád, co od nich čekat, čím se vyznačují, jaké jsou jejich silné stránky, slabé stránky a jaký je třeba jejich playstyle. Ale ještě než začneme, tak bych vám rád řekl pár tipů, které trošku pramení i z mojí osobní zkušenosti. První tip, paradoxně, nevybírejte armádu, která je papírově nejsilnější. Vybírejte prostě podle toho, co se vám líbí. Ať už vzhledově nebo příběhem, protože Warhammer je hlavně o příbězích, tak vybírejte to, co je vám nejvíce sympatické. Ono hraje se vám potom líp, když máte na stole něco, co máte rádi nebo k čemu máte nějaký vztah. Když už mluvíme o příbězích, tak bych rád zmínil můj soukromý projekt, takový side projekt, jmenuje se Rohatá kostka a tam rozebíráme právě příběhy jednotlivých frakcí, charakterů a hrdinů z Warhammeru Age of Sigmar, ale třeba i Warhammeru 40 tisíc, takže kdybyste měli zájem si poslechnout třeba při barvení miniatur, tak rozhodně nás najdete na YouTube a nebo na Spotify a iTunes. Další takový tip při počátečním výběru. Řekněte si, jak vlastně chcete hrát. Chcete mlátit na blízko, chcete hodně střílet na dálku, chcete být rychlí, chcete být těžko porazitelný, chcete hodně kástit magii, nebo chcete spíš bez magie a jak jsem říkal, prostě se vrhnout do boje. Když si tohleto ujasníte už hned na začátku, tak vám to dost pomůže s výběrem, protože alespoň zhruba víte, jakým směrem se vydat a podle toho hledáte. Pak tu máme další tip, hodně takový praktický. Pokud byste se chtěli podívat na jednotlivé jednotky v různých armádách, tak můžete si stáhnout aplikaci zdarma Warhammer Age of Sigmar a je to jak pro Apple, tak pro Androidy. A tam si můžete najít pravidla a statistiky k jednotlivým jednotkám zdarma. I podle toho můžete vybírat a navíc i v praxi při jednotlivých bitvách je to velice užitečná aplikace. A úplně ta nejdůležitější věc. Prosím vás, neberte tohle jako nějaké svaté písmo, to, co si řekneme v tomhletom videu. Protože já jsem nehrál se všema armádama, zkušený hráči vidí ten potenciál mnohem větší a hlubší a my si tady řekneme opravdu jenom základy. Pokud nás třeba sledují zkušenější hráči, tak nám klidně napište do komentářů, jaké jsou vaše zkušenosti s danými armádami a třeba se začátečníci přiučí i z těch komentářů a konec konců já taky. Tak, to bychom myslím měli na úvod vše a ještě než se do toho vrhneme, tak jenom taková organizační poznámka. Svět Age of Sigmar nebo frakce Age of Sigmar se rozdělují do 4 aliancí. Order, to jsou většinou jednotky, které chtějí nastolit v Mortal Realms, což je svět Age of Sigmar, řád a stabilitu. Pak je tady velká aliance chaosu. Pro ně je typická zvrhlost, mutace a vše prostupující nákaza. Dá se říct, že to jsou takoví typičtí záporáci, ale záleží na úhlu pohledu. Pak je tady 3. velká aliance a to je aliance smrti. Jak už název napovídá, chtějí přetočit všechno ze živého na neživý. Zkrátka všechno zabít a přetvořit svět na jedno velké nekropole. Pak je tady 4. aliance a to je aliance destrukce. Pro destrukci je typická totální anarchie. Právo silnějšího, absolutní svoboda, kde vládnou zkrátka ty mocnější, silnější a ten, kdo tomu druhému dá víc přes držku, tak má prostě pravdu. No, já si myslím, že jsme si pro začátek řekli vše a můžeme se na to vrhnout, protože nás toho nečeká nás toho málo. Jako první armádu si vezmeme na paškál takzvaný Paper Boys, neboli armádu, která je nejvíc vidět a kterou Games Workshop propaguje, a to jsou Stormcast Eternals, což jsou vyvolení válečníci boha Sigmara, hlavního boha z Pantheonu řádu. Jsou to duše oddaného lidu, které se převtělily do těl a zbrojí zlatých rytířů, který mají za úkol chránit zbytky civilizace od nástrah chaosu a jiných nebezpečenství. Jejich silnou stránkou je dobrá artilérie, což znamená jako střílení. Potom mají celkem dobrou obranu, už jenom kvůli tomu, že mají plátovou zbroj. Mají mnoho příležitostí kombinovat boj na blízko, magii a i boj na dálku. Takže obecně mají spoustu možností na poskládání armády. Už jenom proto, že mají poměrně dost modelů, jako dost různých druhů a hráč si s tím poměrně vyhraje. Nemají úplně složité mechaniky, proto jsou vhodnější pro úplné nováčky, ačkoliv za mě je to spíše styl easy to learn, hard to master, takže jak nováčci, tak i zkušení hráči si tam najdou to svoje. A tím, že jich je hodně, že Games Workshop vydává hodně těch modelů, tak bych tam dal i poměrně velkou flexibilitu. Můžete poskládat jak jednotky jenom na blízko, tak třeba i dominantní armádu, kde je dominantní artilérie, anebo třeba magie. Jejich všestrannost je ale dvousečná. Jakmile dojde na situace, ve které některé frakce vynikají, tak Stormcasti toho naopak moc neustojí, pokud to není poskládaný vysloveně na tu danou situaci. Jako takové mínus bych dal, že jich je poměrně málo. Je to hodně vedené jako elitní armáda. Armáda elitních jednotek, které jsou drahé a je proto dobrý si pečlivě vybírat. Obecně jsou pomalí, pokud teda zrovna nejezdí na nějakém oři. Další takové mínus, zejména teda pro začátečníky předpokládám, je, že mají velké zaměření na hrdiny a vlastně jejich synergii mezi nimi a jejich armádou, což může být někdy problém, pokud je nemáte. Další armádou jsou Cities of Sigmar, což je obyčejný lid bojující v chaosu mnoha bitev mezi ostatními frakcemi. Jsou to v podstatě lidé, trpaslíci a elfové, kteří sjednotili své síly a vytvářejí dohromady prosperující společnost žijící obyčejným životem. Jako plus bych rozhodně dal velkou rozmanitost. Máte tam, jak jsem řekl, lidi, trpaslíky a elfy, z nichž každá z těch ras má svoji taktiku boje, takže se z toho dá poskládat velice zajímavé a mnohdy i silné kombo. Zároveň ale mají bonusy v případě, když si zvolíte pouze jeden národ, dejme tomu třeba armádu jenom trpaslíků, tak mají nějaký bonus navíc. A jak už z tohohle asi vyplývá, tak mají velkou flexibilitu. Můžete kombinovat jak rasy, tak i styly boje. Boj na blízko, artilérii a magii. Já sám bych řekl, že je to spíše pro zkušenější hráče. Klíčové je tady dobře namixovat různé rasy a jejich vlastnosti, aby to mělo požadovaný efekt v dané bitvě, anebo opravdu dbát na pečlivou taktiku. Mít správnou jednotku na tom správném místě, jinak se to dost vymstí. Další armáda je Daughters of Khaine, což je kult krvelačných fanatiček bohavraždy Kanea a Moraty. Jejich předností je velký potenciál v útoku na blízko. To znamená velký počet útoků plus přehozy na neúspěšné zásahy. Zároveň rychlost a mobilita po mapě je jejich velké plus, patří k jedním vlastně z nejrychlejších frakcí. Mají pak zajímavou i magii, která posiluje okolní jednotky, případně působí damage ostatním. Mluvíme tedy konkrétně o takovém pojízdném chrámu, což je tak jako ikonický model pro Daughters of Khaine. Když to poskládáte dohromady, tak vám vznikne poměrně dost zajímavé kombo a dokážete rozmetat svého nepřítele raz dva. Obecně jsou zaměřené spíše na kontaktní boj. I přesto, že mají střelecké jednotky, radši bych se soustředil na to dostat je co nejdříve do close combatu. Jejich velké mínus je, že mají poměrně slabou zbroj a dají se poměrně snadno smazat. Jsou tím pádem velice křehké. Odpovídá to vlastně hernímu stylu Glass Cannon, kdy opravdu dokážete způsobit velkou damage, ale jakmile se někdo do vás opře, no tak to dost pocítíte. Další frakcí jsou Fireslayers, což jsou maskulinní vousatí trpaslíci, kteří si vpalují runy z bájného kovu přímo do svého těla. Jsou to v podstatě chodící berserkři s velkou oblibou ve zlatě. Jejich velkou předností je dobrá obrana i útok, zaměření hlavně na útok zblízka, takže doporučuji co nejdříve dostat do close combatu. Nicméně v kombinaci s podpůrnou magií dokáže být armáda velice dobře chráněná i proti poškození. Zase podobně jako u Stormcastu je to spíše armáda elitních jednotek, takže nejsou tolik početní. Za to, ale jak jsem říkal, dokážou dávat pecky a hodně toho vydrží. Jejich mínus je, že jsou poměrně pomalí, zase pokud nejezdí na nějakých ořích. Magii mají poměrně slabou, jak jsem říkal, spíše podpůrnou a artilérii neboli jako střelecké jednotky, tak mají poměrně taky slabý. Zase tady bych volil co nejdříve a nejrychleji je dostat do close combatu a rubat. Další frakcí je Idonet Deepkin, což je podmořský národ elfů, který se z hlubin vydává na povrch krást ostatním jejich duše. Často jezdí na žralocích, úhořích a podobných potvorách. Jejich největší potenciál tkví v kavalérii, která má velice dobrou pohyblivost a dost dobře dokáží udělovat damage, tedy poškození. Nicméně pouze, nebo spíše zejména při nájezdech. Zkrátka kavalérie je jejich silná stránka. Tím, že mají silnou kavalérii, tak to naznačuje, že to bude jeden z hlavních playstylů, takže nájezdy. Podobně jako vlny moře, které mají příliv a pak zase odliv. Jako mínusy bych označil, že nemají až zas tak silnou magii a mágii obecně. V klasickém souboji jsou spíše slabší a nejsou tolik flexibilní jako třeba Stormcasti. Další frakce je Karadron Overlords, což jsou chamtiví steampunk trpaslíci, hodně zaměřený na technologii, zejména teda vzducholodě a vše, co má spojitost s létáním. Velké plus je, že frakce je zaměřená hlavně na boj na dálku. To znamená, že mají střílecí nýtovačky, kulomety, harpuny a podobné zbraně. Pohyblivost mají poměrně nízkou, nicméně těžká technika, což znamená vzducholodě, s tím hodně pomáhá a vůbec mnoho taktik se točí kolem těch vzducholodí. Takže pokud Karadron Overlords, tak rozhodně pár vzducholodí pořídit, protože to vám hodně pomůže v té pohyblivosti. Boj na blízko je spíše podprůměrný. Nemají žádné kněží ani mágy, takže moc magie nečekejte. Dále je tu frakce Lumineth Realmlords. Rasa vznešených elfů v tom pravém slova smyslu. Lesklá a vysoká zbroj, stělesnění disciplíny, světla a magie dohromady. Velké plus tady tkví v bonusech a různých kombech určitých jednotek. Mají poměrně dobrou obranu i útok, kombinace artilérie a kontaktního souboje plus magie. Tomuhle bych se věnoval. Zase správně to namixovat. Dá se říci, že zde hraje taktika klíčovou roli, podobně jako u Cities of Sigmar. Každá jednotka má své místo a je dobré ji teda použít v ten správný čas. Jako takové mínus bych označil poměrně slabou magii, která se dá ale využít zase ve správný čas na správném místě. Pak je tu frakce Seraphon, což jsou v podstatě astéčtí dinosauři, v podstatě ještě ze starého světa. Predátorský instinkt využívají čistě v boji proti chaosu, takže jsou bráni jako v uvozovkách ti dobří. Jejich velké plus je zaměření na magii, zejména podpůrná kouzla, ale i útočná kouzla plus vyvolávání jednotek. Mají poměrně obstojný útok i obranu. Početné jednotky drží liny, zatímco útok je veden třeba ze vzduchu. Znamená to, že jsou i poměrně flexibilní v tomhle. Nejsou zas tak složitý na hraní. Není jich takové množství, nemají takové množství modelů jako třeba Stormcasti, ale zase jich není úplně málo. Za to jsou hodně odkázaní na vzájemnou synergii, takže nějaké bonusy v případě, že poskládáte ty správné jednotky dohromady. Jejich slabinou mohou být snad jejich vůdci, kteří by měli být dobře chráněni a možná menší počet střeleckých jednotek. Další frakcí jsou Sylvanet, neboli lesní lid královny Nefritového království a bohyně života Alariel. Často vypadají jako elfové, ale drtivou část tvoří i obyvatelé připomínající oživlé stromy. Velký plus tady tvoří konkrétně model terénu Awakened Wildwood. Ten dokáže přivolávat jednotky na různá místa na mapě, pokud jsou v dostatečné blízkosti toho terénu samozřejmě. V podstatě dokáže teleportovat jednotky. Je tady flexibilní možnost poskládat pěšáky, artilérii a mágy v různých poměrech. To znamená, je tady mnoho možností sestavení. Takže flexibilita. Platí tady zase taktika ve správný čas na správném místě. Dokonce tady je to více klíčové než u jiných armád. Část své armády si můžete dát do takzvaných rezerv, které se mohou kdykoliv objevit v takzvané midgame, neboli uprostřed hry, což může oponenta značně zaskočit nebo minimálně znejistit. Asi bych tady vypíchl nízkou pohyblivost, která ale supluje právě již zmíněný teleport toho terénu. Pokud ho tedy máte koupený a příchod rezerv v midgameu. Jako mínus bych asi řekl, že v ničem úplně nevynikají. Některé jednotky jsou skvělé, ale nejsou třeba tak vyhranění obecně jako třeba Korn Bloodbounce, který jsou hodně vyhranění na boj zblízka. Tahle armáda je do začátku poměrně velká investice. hlavně ten terén Awakened Wildwood. Jakmile ten terén máte koupený a chcete ho používat ve hře, tak je třeba s ním zacházet opatrně, protože nepřítel může prokouknout vaši taktiku a poměrně šikovně vás od téhle možnosti odstřihnout. Pak se přesouváme k mojí oblíbený alianci chaosu a začneme Beasts of Chaos, což je kmen napůl lidí a napůl zvířat s cílem rozdupat jakoukoliv civilizaci a nastolit totální anarchii. Jejich předností je velký počet. Při útoku mají často výhodu proti obranému číslu nepřítele, to znamená, že snižují efektivitu zbroje, když útočí. Šamani dokáží vyvolat poměrně dobrý endless spely, který dokáží na bitevním poli udělat slušnou paseku. Útok bych hodnotil jako lehce nadprůměrný, ale zase záleží na používaných jednotkách. Jako mínus bych řekl, že mají poměrně slabou obranu, většinou jdou poměrně snadno sundat a mají slabý střelecký jednotky. Dále tady máme Blades of Corn, což jsou fanatici boha krve. Jejich chrámem je bitevní pole a tak uctívají své božstvo. Jejich velkou předností je zejména útok na blízko. Mají opravdu velké množství hodů na útok, když se to správně nakombinuje, takže doporučuji dostat je do close combatu co nejdřív. Pohyblivost je nicméně průměrná, až pomalejší, ale ta se dá taky vylepšit prostřednictvím jednoho hrdiny. Řekl bych, že to je dobrý pro začátečníky, nicméně jako u Stormcastu easy to learn, hard to master, nicméně s takovou vyhraněností přicházejí i mínusy. To, že jsou orientovaní čistě na boj na blízko, tak je zároveň i jejich mínus. To znamená, nemají absolutně žádný střelecký jednotky. Zároveň třeba i proti armádě, která je zaměřená na střelecké jednotky, třeba Karadron Overlords, tak to je poměrně průšvih, pokud se za nima nedostanete dostatečně rychle. Oni vás prostě ustřílí. Nemají žádný kouzlení ani žádný mágy. Pouze vyvolávají endless spely prostřednictvím Blood Priestů, což jsou vlastně jediné jednotky, které v úvozovkách kouzlej. Oni pronášejí takzvané modlitby pro podporu jednotek nebo pro udělování damage. Pak jsou tady kulty Tzeentche, což jsou fanatici boha magie a proměn. Mají velmi silný důraz na manipulaci a magii obecně, což je vlastně jejich největší plus. Silní mágové a spely. Na začátku si hráč nahodí několik kostek, kterými pak manipuluje a dosazuje za výsledky hodů kostkama v průběhu hry, což je velice silná mechanika té dané frakce. Magie tak často spolupracuje se střílícíma jednotkama a dohromady to dává poměrně dobré kombo. Jako taková zajímavost je, že jednotky na blízko se dokáží multiplikovat, takže se opravdu naklonují do jejich slabších a menších verzí, ale obecně bych řekl, že ty jednotky na blízko jsou spíše slabé. Nicméně masivní počty pak dokáží hodně zaměstnat a můžou se použít v různých taktikách. Což teda asi bych zahrnul do jednoho mínusu, jsou slabí v boji na blízko. Pak jsou tady Hedonists of Slaanesh. Fanatici boha excesu, obžerství, rozkoše, bolesti a téměř jakýchkoliv nadpřirozených požitků. Jejich velké plus je vyvolávání démonů skrze utrženou damage. Čím více krvácí, tím víc toho pak můžou vyvolat zpátky. Jejich jednotky jsou dobré v boji na blízko, plus dokáží trošku oslabit nepřítele, takže se ho tak jako načnout a pak se do něj pustit. Jednou z dalších velkých předností je rychlost. Hedonists of Slaanesh jsou jedny z nejrychlejších jednotek ve hře, podobně třeba jako Daughters of Khaine. Frakce má velký důraz na hrdiny, takže je potřeba přemýšlet nad sestavením armády a aby to spolu zkrátka dobře fungovalo. Počet jednotek na bojišti bývá obecně menší, jedná se opět zase spíše o elitní jednotky. Jako mínus mají slabé střelecké jednotky a jsou zase poměrně křehký. Dokáží toho opravdu hodně rozsekat, ale jakmile se do nich někdo víc opře, tak je to velký auweis. Maggotkin of Nurgle, to jsou fanatici boha nákazy, moru, nemocí a jiných blevajzů. Podle toho taky vypadají. Jako velké plus je vysoká odolnost a výdrž s tím, že mají schopnost regenerace. To znamená, jdou poměrně dost těžce zabít. V kombinaci s dalšími elitními monstry mají ještě větší odolnost než obvykle. Vynikají spíše v boji na blízko a magie dokáže nepřítele hodně oslabit a pocuchat. Dalo by se říct, že tihleti Nurglovci jsou poměrně fajn volbou pro začátečníky, protože jejich pravidla a obecně mechaniky jsou pro hráče snadno naučitelná a stravitelná. Jako mínus bych dal, že mají jenom pár jednotek létající kavalérie a téměř žádné střelecké jednotky. Pak tu jsou Skaveni, národ krysích humanoidů uctívající boha rohatou krysu. Používají poměrně nespolehlivou technologii, ale za to to vyrovnávají masivními počty. Cílem je naprostá devastace úplně všeho. Jako plus bych vyzdvihl 4 různé klany Skavenů, kdy každý z nich se v něčem specializuje. Obecně se často hrají namixovaně, což nahrává určité flexibilitě. Dokáží slušně odstřelovat na dálku těžkou technikou i silnými spely, které jsou mnohdy fakt devastující. Obecně se specializují na jedy, nákazu nebo jiné oslabení protivníka. Jak už jsem naznačil, je to hordová armáda, takže je tady velký důraz na kvantitu. A jsou silní i na blízko, ale zároveň jsou i hodně křehcí. Jako mínus bych tady vypíchnul možnost, že se sami odpálí, protože, jak už jsem říkal, používají nestabilní technologii. Jako další takový i modelářský mínus je, že hrají opravdu s hodně modelama, takže to dá celkem práci nabarvit a sestavit úplně všechno. Jinak mají velmi slabou morálku, může se stát, že vám v Battleshock fázi prostě utečou. Pak tu máme Slaves to Darkness, hlavní bad boys ve Warhammeru, což jsou takový typičtí černí temní rytíři, zapálení uctívači chaosu. Jejich předností je hlavní hrdina Archeon, který je požehnaný od všech bohů chaosu. To se hodí například u přeřazování podpůrných efektů jednotlivých bohů pro různé jednotky a možnost se tak přizpůsobit nepříteli, proti kterému zrovna táhne. Další předností je poměrně silná magie a hodně možností kouzlení. Flexibilita silných i slabších jednotek a několik silných a odolných hrdinů. Asi bych zmínil, že Slaves to Darkness jsou výhradně pro close combat, případně nějaké to kouzlení. Jako mínus bych řekl skoro žádnou možnost pořádných střeleckých jednotek. Tak, teď se dostáváme k Alianci smrti a začneme frakcí Legions of Nagash, což je zástup nemrtvých, který slouží oddaně svému králi smrti i proti svojí vůli. Spadají sem různí nemrtví od kostlivců přes vampíry. Jejich plus tkví v silných hrdinech, kdy vlastně díky hrdinům mohou na sobě různě schromažďovat podpůrná kouzla a aury, což z nich ve finále dělá nebezpečnou hordu. Pak jako velké plus je tady regenerace některých padlých jednotek. Často je to takový koloběh umírání a znovu posílání do boje, takže takhle nepřítele můžete postupně udolat. Jako mínus bych tady zdůraznil žádný střelecký jednotky. Obecně jsou velmi pomalí a hlavní generálové se musí chránit za každou cenu, jinak se v podstatě vše ostatní rozsype. Další frakcí je Flesh Eater Courts. Jsou to gůlové žijící v hromadné iluzi, kde se sami vidí jako urození rytíři a šlechtici v nablízkaných zbrojích vykonávající ctnostné činy, nicméně opak je realitou. Vynikají v boji nablízko a mají možnost přivolávat si další jednotky zpátky. Nicméně je to hordová jednotka, musíte jich mít opravdu hodně. Tady je síla v počtu. Dalo by se říci, že jsou fajn pro začátečníky, protože podobně jako u Maggotkin of Nurgle, jejich pravidla a mechaniky jsou snadno pochopitelná a hráči se tak snadno naučí. Jako mínus bych tady dal žádný střelecký jednotky a zase, podobně jako Legions of Nagash, tak se spoléhají na elitní jednotky za podpory magie. Pak je tady další frakce Nighthound, což jsou duchové často s kosama či jinýma zbraněma a jsou to duchové prokletých či jinak hříšných duší. Jejich plus je, že jsou fajn pro nováčky. Žádné extra složitosti, podobně jako Flesh Eater Courts. Mají slušné vlastnosti pro regeneraci celé jednotky a to znamená, že se nedají jen tak snadno zabít. A jako další jejich předností je, že drtivá většina jednotek má schopnost létání, což se může použít v různých taktikách a manévrech. Jako mínus bych tady zdůraznil hrdiny. Dávejte si na ně velký pozor. Jejich obrana je klíčová, jinak zase zbytek se poměrně snadno rozsype. Opět žádné střelecké jednotky, a hrdinové sami o sobě mají dobré ability, ale sami o sobě jsou poměrně křehcí. Pak je tady poslední frakce z Aliance smrti a to jsou Osiarch Bone Reapers, což jsou zástupci elitních válečníků boha smrti. Dalo by se říct, že to jsou takzvaní kostění rytíři. Jako plus u téhle armády je, že vydrží opravdu hodně. Mají vysokou odolnost. Jednotky dokáží poskládat poměrně silné kombo díky silnému útoku, dobré obraně a poměrně ucházejícím střeleckým jednotkám. Jejich specialitou je, že mají vysokou morálku. Vůbec neutíkají z bitvy. Jakmile je battleshock fáze, tak hráči prostě ignoruje. A zároveň mají poměrně silný hrdiny. Mínusem je, že vydrží to sice hodně, ale jsou poměrně dost pomalí. Cizí armáda je tak může třeba ustřílet k smrti. Na to je dobrý si dávat pozor. Pak tu máme poslední alianci destrukce. Začneme frakcí Oruk Warclans. Jsou to prostě orkové, velcí, krutí, silní a slaboduší. Klasicky zastupují archetyp toho tvrdohlavého hromotluka, který rozmlátí všechno kolem sebe. Jejich největší plus je taková kolektivní aura, která podněcuje k agresivní hře a k riskování, což se u oruků může dost často vyplatit. Jsou zaměřený zejména na boj na blízko a magie šamana umožňuje teleport a podpůrné buffy nebo podpůrná kouzla už tak silných jednotek. Takže je to potom opravdu masakr. Myslím, že oruci jsou i fajn pro začátečníky, protože zase pravidla a mechaniky jsou poměrně jednoduché a snadno stravitelné, takže fajn pro nováčky, teda alespoň za mě. Někteří oruci, kteří viditelně na sobě nemají žádnou zbroj, tak velice málo vydrží. A co se týče artilérie, tak tam je asi tak téměř žádná. Pak tu máme Gloomspite Gids, což jsou goblini, kteří rádi destruují pálenku z různých hub, která chutná přesně tak, jak to zní. A uctívají těleso s názvem Šílený měsíc. Mají velký potenciál v magii, která je orientovaná na udělování damage a na oslabení soupeře. Je to hordová armáda, takže počítejte mnoho a mnoho modelů. Dokáží způsobit velkou paseku při kombinaci magie, kavalérie a jiných podpůrných buffů. Mínusem, jak už asi tušíte, jsou poměrně křehcí a dají se snadno smazat. Tihle goblini mají sice artilérii, mají nějaký střelecké jednotky, ale ruku na srdce moc za to nestojí. Pak tu máme další frakci Ogre Maw Tribes, což jsou často nájemní žoldnéři potulující se po světě a jsou sužováni spalujícím hladem, v rámci kterého dokáží sežrat téměř všechno. Jejich velké plus je možnost regenerace za přítomnosti průměrné obrany. Pohyblivost je poměrně dobrá, počet životů lehce nadprůměrný, střelecké jednotky, kavalérie a útok s obranou jsou OK. Dají se dobře, jejich schopnosti se dají dobře kombinovat s podpůrnou magií a na stole jich budete mít jenom pár, protože jsou opět spíše elitní armádou. Nicméně i tohle by mohla být dobrá volba pro nováčky, jednak není tam za tolik pravidel na naučení, lomeno máte málo jednotek, nezahltí to do začátku a navíc mají moc pěkný start collecting box. Jako mínus, jak už jsme řekli, armáda elitních jednotek jsou poměrně drahé na zařazení do hry, takže jich hrajete jenom pár, což se může někdy vymstít. A je třeba si pečlivě vybírat. Jak jich máte málo, tak opravdu přizpůsobit dané bitvě ty správné jednotky. Tak a jako poslední frakcí v rámci destrukce a v rámci i tohohle videa, tak jsou Sons of Behemoth, což jsou z části taky nájemní gigantičtí obři se zálibou, se občas připít a bořit zdi vesnic, hradů, měst a vůbec zadupávat věci do země. Jejich velkou předností je odolnost, mají obrovské množství životů a zároveň se dokáží i dobře pohybovat po mapě. Jako poznámku jsem si tady napsal, že bych je hrál spíše jako, než samostatnou frakci, tak spíše jako spojeneckou jednotku, protože jsou sami o sobě dost drahí a dokáží třeba v kombinaci s oruky nebo právě třeba s ogry, tak dokáží dost boostnout ničivou sílu. Jako mínus jsem tady dal zase takový můj osobní dojem. Navzdory tomu, jak jsou velcí a jak hrozivě vypadají, tak jsem očekával, že budou dávat mnohem větší damage, ale to je asi názor každého z nás. A pak jako mínus, což je charakteristický i pro tenhle ten druh jednotek, je, že čím více damage dostanou, tím víc jdou jejich schopnosti do kopru. Přátelé, tak to jsme měli takovýho rychlýho průvodce letem světem napříč frakcemi Age of Sigmar. A teď záleží pouze na vás, jakou armádu si vyberete. Napište nám případně do komentářů, co vás zaujalo nejvíc, nebo jestli máte k tomu nějaké dodatečné dotazy. A my se pokusíme co nejrychleji zodpovědět. Já si myslím, že všechno důležité pro dnešek už bylo řečeno. Mějte se hezky. Přeju vám šťastnou ruku při výběru a snad se brzy uvidíme na nějakém tom bojišti. Ahoj.